Objevování světa okolo nás představuje to největší dobrodružství v životě lidí. Jak můžeme jako laici podpořit z domova průzkum vesmíru? Lze vůbec vlastnit asteroid letící ve vesmíru? Jaké nevratné škody způsobuje neomezené užívání plastů v ekosystému naší planety? Zkoumej s námi i další otázky našeho světa. Univerzum filmy. Každý všední den večer na Spektru.